Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Slime Ranchu. Dneska bych chtěla udělat vlastně tohohle toho velkýho kočičího, nevím jak tomu nazvat, jo, prostě toho chceme nakrmit, myslím, že minule jsme už začínali krmit, ale nestačilo nám to. Tady jsme měli vlastně toho jednoho velkýho taky, toho jsem se už zbavila a chci vám říct, jakoby už spíš ukázat, tady máme nový, takže můžete se všimnout, máme větší speed nebo máme další energii. Trošku jsem si to nakoupila. Koupili jsme si další slot vlastně provodu a pak jsem si koupila, že můžeme lítat. A už jsem trošku tady tyhle ty ubytovala. Moc k ním teda zatím nepřibližu. Samozřejmě si tam pak chci dokoupit to, aby nám to sbíralo samo. A jo, tyhle ty už jsme viděli. Krásně se mi to teďka hezky vydělává, takže rovnou, jo, a tyhle ty, s těma se tak dobře obchoduje, nebo ne, že obchoduje, jak to říct, rychle se dobře z nich berou ty plurty, nevím proč, asi, že jich tam mám tolik, tak to prostě jde. Ale zatím nemám v plánu nějak jakože sprckávat dohromady, nějak ještě komentáře jsem nečetla, pardon, to se přiznávám, ale co chci, nazbírat si tohleto. Kohouta si tady nechám. 11 jich mám. Tohle jsme viděli taky. Tady jsme to viděli. OK. A co jsem pořídila, tak je tahle ta nová zóna, ta naše, takže kdy můžeme pěstovat. A už jsem si tady udělala farmičku na samozřejmě další ovoce, protože mám jenom jedno. Tak trochu to ovoce se mi hodí pro ty noční, protože ty hodně žerou. A pak jsem si udělal další farmičku na slepice. Tady se jakoby, jo, spawnujou hodně, ale udělala jsem si tady ještě jako provizorní, kdyby náhodou ještě jednu. A zatím, možná bych sem pak ještě něco dala, ale zatím nemám jakoby co, jsem sem nechtěla. Já jsem zase vezla, kam jsem nechtěla, my jsme chtěli být tam tím směrem. Jo, přesně sem. Zkusím se dostat k tomu slimovi, kterýmu chceme, vlastně ten je tady vlevo, tam vlevo někde, a jo, speed už mám teda daný, což je, oh, bože, a ještě co mám novýho, nevím, jestli se to tady ukáže, než vám to asi ukážu, než půjdem k tomu hlavnímu, ale mám nový skin, a je to na tyhle ty číči, mám tygříka malýho, je to strašně roztomilý, a je to zároveň strašně divný, ale je to hezký. Takže jdem nakrmit tu velkou číču, škoda, že ta se zrovna jakoby nepřeměnila, což je škoda. Jo, a otevřela jsem si tady tu kouli, právě tam mi dala ten skin, takže už konečně můžu otevírat i ty ostatní. Ok, Maky se netrefila, takže tři slepice šly úplně vyniveč. Já si skočím ještě teda pro jedny, ale to... Já už budu zase tady zpátky. Vrátila jsem se sem zpět. Mám 15 slepic, možná bych to mohla dát na ty slepice. Ale myslím si, že jí to opět nebude stačit, protože ono je nenažranec. Prostě nenažranec. Strašně mě štve, že prostě můžu brát. Ty jo, teďka jsem viděla smrt před svýma očima. Bože. No, ale mi spadla noha. Jsem ráda, že jsem nespadla. Já si dojdu ještě, zkusím si sebrat nějaký slepice z té první farmy, co máme na začátku, a zkusíme to ještě jednou, protože je fakt nějaká nenažraná. Mám jich bohužel jenom 10, ale samozřejmě dvě starší slípky. Hele, tady jsou taky. To bychom si taky mohli hezky vzít a budu doufat, že jí to bude stačit, ale myslím si, že stále ne. Hlavně se Maky se vším tref. Jo! Dvě jsme jí nedali. Dívejte, ty jsou tak roztomilý. To jak se tam mám, vážně tam mám skočit? Začínám se trošku bát, že... dobrý nes... Já jsem chtěla ty bedny jenom, jo? Takže, Maky, nedostan se do těch beden. Prachy, ok, to mi je... To nechci. To Maky nechce. A jako třetí bedna mi jakože... Kam se podělá? To mi jako spadlo. Je, Maky spadá. Dobrý. OK, kam jsme se přesunuli tentokrát? Oh, na tenhle ten ostrov. Já si říkala, jak se tam dostaneme. Logicky asi jenom s portálem. Tohle vypadá dost zajímavě. Dost zajímavě. A asi mám jít tudy. Bude tady něco nového? Vodní. Já chci vodní. Hlavně, Maky, nepadej do té vody. Krása.
Mám jednoho, já chci ještě nějakýho. Ani nevím, dají se tyhle ty vodní s někým spojovat? To fakt nevím, to můžete napsat do komentářů, pokud to jde. Ale myslím si asi, že nepůjde. Že to by asi jako Maki chtěla moc. Jo, tam se taky můžu někam dostat, tak se tam kouknem, nebo to jenom obejdu. Jo, dostanu se úplně nikam. OK. Tím pádem mám smít zpátky. Protože bych co? Jinak spadla a zase chcípla a zase nic neměla. OK. Nevadí, já se zkusím dostat teda dál, jakoby sem nahoru. A jestli tady ještě něco není, jakože co bych asi já chtěla nebo potřebovala, nebo nevím. Možná si doplnit ještě jednu vodu. Au. Ne, všude jsou tyhle ty, který už mám a nechci, že jo. Nevím, musí být úplně... Hele, buď mi, toho chci. Tebe chci. A ten plort chci. Pecka, jeden. Byly tady dva. Tady dva. Tam ještě jeden. Au. Au. Bože, oni jsou tak... A proto nemám tyhle ty ráda. Nemám je ráda. Jo, ok, tady si můžu dostat někam, kam se určitě chci dostat. Asi jo. Asi jo. Jo, tady se zase dostanu nahoru a tady to hezky si obejdu a rozhlídnu. Tebe chci asi. A teď, ty již myslím, že všechno, viď? Zkusíme tím pádem tady pozbírat všechno, co tady najdeme. Spadne to. Pecka. Zkusíme to všechno pozbírat a dát ti to. Samozřejmě já tam nevylezu, nebo takhle. Nevyletím, takže budu muset chodit jak vocas. Sorry. Nechám to tady. Jeden mě nezabije, jeden mě nezabije. Radši si vezmu věci, abych mohla nakrmit toho nahoře. Protože, jak víte, Maki se už nechce vracet. Což, víš, stejně si myslím, jako, že se budu muset vracet, ale fakt bych jako nerada se musela vracet. Chápete mě? Určitě jo. Sakra. Já už nemám místo, tak jo. Pro tohle to se vrátím. To je celkem blízko. Takže žer a rost. No, aspoň mu to hezky, že jo, žere. Hezky jde. Já tady hezky tady vezmu ještě tady po cestě. Tady něco malýho. Tady. No, skoro nic, ale aspoň něco. Tady už nic není. Nemáme tady něco dole? Ha, tamhle. Já to viděla. Dobře, tohle to vezmeme až něco. Třeba mrkev by tady ještě mohla být. Hele, mrkvička. Já to věděla, že tady bude. Ok, já musím zase nahoru. Tudy se... Oh, sedmička, ale tu nemůžu otevřít, protože nesvítím. Komu by se furt chtělo na něco čekat, než to budete moc rozsvítit, teda rozsvítit a rozbít, nebo otevřít, nebo jak bych to měla nazvat. Takže tebe zase nakrmím. A když ti tohle stačí nebude, což určitě nebude, tak ti nakrmím. Máš štěstí. Máš štěstí, abych se už nevracela. Klíč, my máme klíč další. Žmera, růžový, všude jsou, je, teďka jsem někam odhodila, jo dobrý, už jsem se lekla. Ok, úplně zbytečné věci, které tam byly, tak ani jednu nechci, takže já se vrátím nějak domů, ale ještě mě zajímá, co tady. Teda pokud tady něco je, že jo. A řekla bych, že spíš ne. Asi ne, já budu muset najít ten teleportér a dostat se zpátky, takže mi dejte chvilku. Dobrý, našla jsem ho rychle. Ani ne 5 sekund, byla jsem tamhle, tak dobrý, jdem se vrátit zpátky. Kudy teď? Jo, takhle. Pak nahoru, tady už to znám. Pak už je to horší. Jo, dobrý. Pak už to bude horší. Já bych si chtěla určitě umístit umístit ty... proč mám tyhle ty růžový slimy? Ty nechci. Umístit ty... Pudl slime. Ok, pudl slime.
To je divný. A nevím, jestli je chci umístit tady, anebo až zpátky v té jeskyni. Možná do té jeskyně, abych to měla všechno nějak při sobě. A tady budu dávat asi jenom farmu, možná to ještě jakoby přesunu, ať nemusím furt chodit z jednoho konce na druhou, na druhý, spíš jak budu, to je jasný, ale chápete mě, určitě ne. Jdem to krásně koupit, musela jsem si ještě kupovat ty věci na to, abych je tam vůbec mohla dát. Tada, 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 to je krásný jezírko, ani nevím, co žerou. Ale řekla bych, jasný, že voda, voda. Nevím, jak to funguje. Jo, může to tam plavat. To mě celkem zajímalo, jestli tam bude plavat nebo ne, nebo jestli se to zmizí. Ok, já nakrmím krásně tyhle ty. Počkat, tyhle ty nežerou tohle, že ne? Ne, ty žerou to druhý. Vy žerete to druhý. Skoro jsem se trefila. A píďu jsem se trefila vedle. Sem bych určitě chtěla, ještě mám toho tam dám, protože vy hezky vyděláváte a vám tam ještě hodím to sbírání kurdňa 5 kg chcete, dobře, tak tady vezmu hezky 3 plortíky, já se hned vrátím a koupím jim to. Krása, mám to, hezky si to nechám vyzbírat a budu mi krásně vydělávat. Teďka sice mi stojí tenhle ten plort sice jenom 37, ale předtím stál 54, což bylo hodně, hodně a chápeme se, hodně peněz pro mě. Takže já si myslím, že tady se to mohli krásně ukončit. Příště bych se možná chtěla pomalu už nějak dostat jakoby sem. Jsem se můžu někam vodněkuď portnout, ale nevím zase, který port to je. Takže to budu muset najít ještě jakoby za kamerou. A možná bychom to tady mohli trošku víc prozkoumat. Já jsem se chtěla vlastně dostat sem, ale nějak mi to tam jako nevyšlo, takže to musím prostě vzít odsaď. A uvidíme teda, co budeme dělat příště. Takže asi tak. Mějte se krásně a napište mi teda do komentářů, který mám dát dohromady. Já si to tenkrát už přečtu a mějte se krásně a čus.